Čauky, vítám vás u dalšího videa, cvičíme s Paťou. Dneska jsem si vybral další cvik na záda. Zase je v sedě, kladka na úzko, zádový sval, jo, křídla pěkně a zádový sval široký, bude zabírat do toho, jo. Takže pojedeme 3 série po 8, jdem na to. Když zabíráme, tak je vždycky výdech, nezapomeňte na to. A jdeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Vydýcháme. 10-15 vteřin. Tak jo, pojedeme 3 série a po 8. Jo, zase. Jak jsme zvyklí. Takže jdeme znova. Uchop. Sedneme a jdeme. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. A výdech. Zase 10-15 vteřin, pěkně vydýcháme. Odpočineme a dáme si poslední sériu. Budete krásně cítit, jak, si to, jak vás to roztahuje ty záda. Jo, jak mě jsou napumpovaný, prokrvený. Takže. No. A poslední série. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Tak. Položíme. Výdej. A já se na vás budu těšit příště u dalšího videa. Čauky, Paťa.